Teda, tobě to dneska jezdí, Marley. Aha. Máš někam namířeno? Aha. Že jedeš přímo do Tomovy autolakovny. To je vzrušo. Aha. A že budeš vypadat jako neuvěřitelný Hulk? Aha. Tak to zní úplně parádně. Dávej pozor při výjíždění dovnitř, Marley. Přece jen si velký kus chlapa. Hej, Tome! Tak, tohle je lepší. Aspoň na tu přeměnu pořádně uvidíme. Můžeme začít? Jasně, nejdřív ochranné brýle. Paráda! A co teď? Máš pravdu. Neuvěřitelný Hulk má přece zelenou barvu. Tak se pojďme podívat, jestli tu máš takový lak. Červený, modrý, žlutý, bílý a zelený. Jsi připravený na velkou proměnu, Marley? Aha. Tome, kde pak tě máme? Tady je Tom a vypadá to, že má pro Marleyho úžasná nová kola. Tak, na čase vyměnit pneumatiky. Na co pak je ta fialová barva, Tome? Máš pravdu, neuvěřitelný Hulk přece nosí fialové kalhoty. Myslím, že na tohle budeš potřebovat středně velký štětec, Tome. Wow, vypadáš parádně, Marley. Ale možná by ses měl tvářit trošku víc naštvaně. Teda, to je paráda. Nemyslíš, Tome? Vypadáš přesně jako neuvěřitelný Hulk, Marley. Skvělá práce. A opatrně, Marley, nezapomeň, že je z tebe obrovský Hulk. Občas se budeš muset trošičku přikrčit. Jejdamane, nejenže vypadáš jako Hulk, ale máš i stejnou sílu jako on. Aha. Ještě, že nejsi stejně rozlobený. Aha. Ahoj, Suzy. Kam pak máš namířeno s takovým pěkným boxem? Že jedeš do Tomovy autolakovny?
a že z tebe bude jednorožec. Jsem si jistá, že Tom na tebe nezapomněl, Suzy. Bude v dílně hned za rohem. Podívej, Suzy, Tom je tady. Tak, teď můžeš odpřáhnout vozík, Suzy. Ale kde pak, Suzy? Brýle nejsou součástí proměny v jednorožce, ale chrání tvoje oči. Máš pravdu, Tome. Je na čase vybrat nějakou barvu. Broskvová. Ta je pro jednorožce skvělá. Chtěla bys přidat nějaké třpytky? Já myslím, že je to skvělý nápad, Tome. Takový třpytivý lak. To bude ono. A s takovým obrovským štětcem to půjde raz, dva. Chtěla bys růžové kryty kol, Suzy? Tak, to bychom měli jedno kolo, druhé, třetí a čtvrté. Co pak to je, Tome? Myslíš, že nám tu něco chybí? Máš pravdu, Tome, tohle bude parádní. Tak, a je to. Líbí se ti to, Suzy? Suzy si ještě sama přivezla pár doplňků. Aha, tak to bylo uvnitř toho boxu. A je tam ještě něco? Zbývá nám ještě jedna důležitá maličkost. Samozřejmě, jednorožčí roh. Tak, co myslíš, Suzy? Líbí se ti to? Díky tomu, byla to skvělá práce. A tady už jí máme. Jednorožčí Suzy. Tomova autolakovna. Jak to jde, Edgare? Chystáš se na projížďku? Jejda. A jo, to jsi jenom ty, Tylere. To jsme se lekli, ale byl to dobrý trik, Tylere. Uvidíme se později. Chceš to Tylerovi vrátit? Tak to, abychom se vydali do Tomovy autolakovny. OK, tak jdeme na to. Hmm.
Ahoj Tome, Edgar by chtěl vypadat strašidelně. Napadá tě něco? Výborně. Tohle Tylera určitě vystraší. Tak, do čeho se pustíme nejdřív, Tome? Výborně, vidíš ven, Edgare? Dobře. Tak a teď namalujeme obličej, že? Skvělá práce, Tome. Co tam máme dál? Přemýšlím, k čemu je dobrá tahle barva. Jazyček. Pěkné. A máme to? Aha, ještě něco. A k čemu je to dobré? Paže. No jasně, to je skvělá práce, Tome. Vypadá jako opravdický duch. Ještě něco? Teda, to bude síla. Strašně strašidelné to je. Bílá, ta je na housenkový pás? Skvěle ladí k tomu prostěradlu. Super. Wow, tak co myslíš, Edgare? No, vypadáš hrůzostrašně. Jedeme za Tylerem. Díky za tvoji pomoc, Tome. Teď, když se setmělo, tak to bude ještě strašidelnější. Kde pak máme Tylera? Tady je. Jsi připravený? Tak si to odpočítáme. 1, 2, 3. Máme tě, Neboj se, Tylere, to je jenom Edgar. Ale zafungovalo to. Skvělý trik, Edgare. Zase jsi to zvládl, Tome. A na jedničku. Brzy na viděnou. Ahoj, Steve. Vypadá to, že máš z něčeho radost. Kam pak máš namířeno? Do nové Tomovy autolakovny. A v jakou postavu se chceš proměnit? Ale no, Steve, řekni nám to. Že z tebe bude Mimoň. To je paráda. Tome, hej, Tome, jsi tady? Tady jsi.
Pojeď za Tomem, Steve. Jeho nová autolakovna je hned tady. Tak, jsi připravený na přelakování? Výborně. Tak jdeme na to. Do čeho se pustíme nejdřív, Tome? Ajo, jasně. Ochranné brýle. Bezpečí především. Jakou barvu použiješ, Tome? Žlutá je taková veselá barva. Ups, tohle asi není ono. Jasně, tohle je ta, kterou chceme. Lechtá tě to, Steve. Ještě chviličku. Teda, žlutá barva ti fakt sekne, Steve. Hledáš další barvu, Tome? Je to už všechno? Modrý pruh. Bude to vypadat super. Ještě něco nám chybí, Tome? Že potřebuješ udělat tenčí linku? No, tak pak musíme najít tenčí štětec. Ty džínové lacláči vypadají super, Steve. Přesně jako ty, co nosí Mimoni. Tak, vypadáš úplně stejně jako oni, Steve. Zvlášť teď, když máš na sobě ty brýle. Ale možná nám ještě něco malého chybí. Už jsi hotový, Tome? Výborně, děkujeme moc. Teda, Steve, ty vypadáš jako opravdový mimoň. Je, a podívej, tady je celá skupina mimoňů. Hej, Petře. Tak si to pěkně užijte všichni. A ne, že se zase připletete do nějaké rošťárny jako opravdový mimoni. Tomova autolakovna. Ahoj Tomášku. Ahoj Jeremy. Podívejte, tady je malý Frank a Matt. A jsou oblečení jako Chase a Marshall z tlapkové patroly. Myslím, že Tomášek a Jeremy chtějí vědět, kde jste sehnali takové kostýmy. V Tomově autolakovně. Pojďme se za Tomem podívat, co by pro vás mohl udělat.
Hej, Tome, autíčka na tebe mají otázku. Tak zeptáš se ho, malý Jeremy. A co ty, Tomášku? Chcete vědět, jestli vás Tom může přeměnit v Rabla a Rockyho z tlapkové patroly? No dobře, co myslíš? Můžeš? Super, tak jdeme na to. Ty první, Tomášku. Co uděláme nejdřív? Namalujeme Tomáškovi zelenou uniformu. Stejnou, jako má Rocky. Super nápad. Potřebujeme ještě nějaké další barvy. Zelenou. OK, Tome, ukáž. Vypadáš skvěle, Tomášku. Co ještě budeme potřebovat? Fantastické, teď vypadáš jako opravdový pes. Ještě něco zbývá, Tome? Wow. Že je teď řada na malém Jeremym? A jakou barvu budeme potřebovat pro Rablovu uniformu, Tome? Béžovou? OK, Tome. Pojďme na to. Potřebujeme nějaké další barvy? Hnědou? Super, a co dál? Helmu. Autíčka, počkejte, vypadá to, že Tom zapomněl ještě něco. No jistě, odznak tlapkové patroly. A je to, vypadáte úžasně, kluci. Můžou si teď jít hrát se zbytkem tlapkové patroly? Užijte si to, děti. A skvělá práce, Tome. Brzy na viděnou.
Uh-huh.